Rychlo návod na včelku. Budeme potřebovat žlutou, černou a bílou bavlnku. Bezpečnostní oči, jehlu, háček, nůžky, označovač, bavlnku na tváře a výplň. Začneme 7 krátkými sloupky do magického kroužku. V druhé řadě budeme 7x rozšiřovat. V třetí řadě uděláme 1 krátký sloupek, pak rozšíříme a to celé 7x. V čtvrté řadě uděláme 21 krátkých sloupků. V páté řadě uděláme černě 21 krátkých sloupků. V šesté řadě uděláme 21 krátkých sloupků žlutě. V sedmé řadě uděláme 21 krátkých sloupků černě a v osmé řadě 21 krátkých sloupků žlutě. Připevníme bezpečnostní oči. Vyšijeme tvářičky růžovou bavlnkou. V deváté řadě uděláme 1 krátký sloupek, pak jednou snížíme a to celé budeme opakovat 7x. Včeličku vyplníme. A v desáté řadě 6x snížíme. A už jenom zapošijeme. A tělo je hotovo. Na křídla použijeme bílou bavlnku a v první řadě uděláme 6 krátkých sloupků do magického kroužku. A takhle uděláme 2 křídla. Už jenom přišijeme křídla. A je hotovo. Na co byste chtěli rychlonávod příště?